Takže první poločas myslím si, že nebyl úplně špatný, ale neudrželi jsme míče nahoře, všechno se nám to vracelo, Baník hrozil ze standardek, ale že by měl nějakou vyloženou šanci, to úplně si nevybavuju, ale ten první poločas jsme tak nějak odehráli, ale druhý poločas tam už potom přišla nepochopitelná věc, kdy vlastně si tam necháme naběhnout hráče, nezakřižujeme ho nic a Almáši potom vlastně sám hlavičkuje a prohráváme 1-0 a začneme teprve potom hrát, ale jakoby bez efektu, bez nějaké větší šance. Nějaká střela, nějaký centr tam asi jako byl, ale málo a pak jsme ještě vlastně dostali ze standardky jeden gól, takže prohrál 2-0 a mrzí mě, že jsme to dali tak lehce dneska. Třeba jak se k tomu prvnímu gólu, tam to vypadalo, že vlastně ani Christian Friedek s tím tak nějak nepočítal, že se rozběhl až pozdě, takže možná i ta obrana vaše reagovala. No já nevím, proč jsme tam prostě to nezakřižovali, jestli jsme spolíhali na to, že to půjde do autu, nevím, ale on to prostě doběhl a dal nám to zpátky před bránu a Almáši tam byl sám a trefil to dobře. Těch centrů a těch standardek tam bylo hodně i střel zpoza vlákna ze strany Baníků. Většinou jste v pohodě uskákali, ale pak se přece jenom dvakrát inkasovali. Jo, všechno jsme to darovali vlastně vlastníma chybama, když jsme nepodrželi balón, všechno se nám to vracelo. Nějakým způsobem ten Baník byl víc na míči, měl nějaký tlak, ale říkám, třeba první půlka tam si nevybavuju, že by tam byla nějaká 100%. Takže bohužel, že jsme jim to dali fakt tak lehce a to mě to myšleno. Dobrý večer, hodně se teď bavíme, že jste góly dostali, ale co do ofenzivy, mně to přišlo málo, sám jste to řekl, neudrželi jsme balony nahoře, co s tím? Jo, tak od toho se to odvíjí, nepodržíte balon vepředu, nemůžete rozvinout nějakou akci a nemůžete ohrozit bránu, takže v posledním zápase s Teplicema tam jsme měli 20 střel a dneska já nevím, kolik jsme měli střel, takže prostě potřebujeme víc držet balony nahoře, dát to do stran, dávat centry, být nebezpečnější, zakončovat a tohle nás zatím trápí. No. Ještě se zeptám, vy jste nastoupil proti levé straně Baníku teda dlouhodobě, i bez Evertona, který patří holstery a ofenzivnější, znáte ho Dana. Tak jaký to bylo, protože stahoval jsem k němu Friedek, přečíslovali to tam, kdybyste tohle mohl trochu popsat, prosím. Myslím si, že jsme si s tím třeba první půlku poradili dobře, že oni tam měli ty rotace různé, takže jak vlastně říkáte, ten Friedek tam chodil na to přečíslovat, ale my jsme se tam vždycky nějakým způsobem posunuli, takže si myslím, že to nebylo až tak špatné. Ale celkově ten Baník prostě byl hernější víc a víc asi dneska chtěl, než my. A ještě k tomu Holcimu, co říkáte na to, jak tady Baník vlastně zase ožil, dejme tomu. No tak s Danem mám výborný vztah, je to můj dobrý kamarád, takže mu to hrozně moc přeju a doufám, že se mu bude dařit, ale mrzí mě, že dneska je ten šťastnější. Jste říkal o té Trepkově fintě, Holzer, ten roh v prvním poločase. Vy jste tam vystupoval jako první. No já jsem tam šel, já jsem to teda nepostřehl, podle mě nikdo z nás, takže jo, tak jako moment překvapení a naštěstí z toho nic nebylo. Co napoužíte si jedno do sebe? Asi jo.